Čau, ChatGPT. Mám investiční byt v Bratislavě. Jo, já vím, neptej se. Za dobrotu na žebrotu. A po tomhle všeckým mají tolik kuráže obviňovat mě a dávat se do pozici obětí, že ždímám z mladý rodiny peníze. Ojoj, takovýhle příběh. Instagram, dneska mám pre vás zaujímavé video, ktoré bude asi plné emócie. Sme na mojom byte v Bratislave, ktorý bol pol roka v prenajme jednej mladej rodiny. Snažil som sa im vždycky výjsť v ústrety vo všetkom. Na čas zaplatili tuším raz alebo dvakrát, inak som si vždy od nich peniaze musel pýtať. Nikdy som im neuplatnil zmluvnú pokutu za to, že nájom neplatia na čas. Moja chyba. Na Vianoce mi ich rodina napísala iba správu, že si mám dojsť skontrolovať byt, tak ma to hneď vystrašilo, že čo sa kurva deje. Boli sme teda byt skontrolovať a bol dosť zanedbaný a veci boli zničené. Aj napriek tomu som ich tu nechal bývať, dal som im poslednú šancu. Nájom predčasne zrušili. Ukážem vám, ako po pol roku vyzeral byt. A potom ešte príde jeden bonus, ktorý sa stal teraz, že pár minút dozadu. Dobre? Začneme teda dverami v kúpeľni. Neviem, či to dobre vidíte, ale toto bolo asi odbité, alebo niečo sa s tým stalo, ale je to zagipsované, čiže pravdepodobne kopačka, pesť do dverí. Třískačka. Ty, ale víš, jakoby, hele, když je to rodina, ženský se vždycky jako schovají hezky v koupelně, jako v osvícených. Přišel rozflákat. Z druhej strany sú dvere totálne špinavé, pravdepodobne asi od farby. Neviem, či to pôjde vyčistiť. No, dvere sa budú samozrejme meniť. Z umývadla je odštiepené. Keď som Jak odštípneš kus umyvadla jen tak? Ti spadl kartáček? prišiel na kontrolu A pak jako si ho hledal a tak si se rychle jako sehnul a narval si to zubem přímo do toho. bytu, tak to bola prvá vec, čo mi nájomník povedal, že to už som vám nechcel vešať na nos, ale odštiepil som z umývadla. Zrkadlo je v takomto stave špinavé, zástěn. Jakoby zacákaný zrcadlo, jako ještě chápu, víš, to jako je prostě dobře, tak seš prasa, neumíš to, než to předáváš. To je jako píčovina, to je neslušnost, ale není to jako úplně, že by to. Je v takomto stave, tu je všade vodný kameň, neumytý. 12 rokov som fajčil cigarety, posledné 2-3 roky nefajčím. Cítim taký ten puch. Snažili sa ma presvedčiť, že tu nefajčili v spálni, že odprisáhajú, že tu v spálni nefajčili. Ak viete o nejakom teste, ktorý sa dá spraviť, prosím napíšte mi, ja ho milé rád spravím. Aktuálne som presvedčený, že sa tu proste fajčilo, myslím aspoň, že cez okno. Ak nie, moja chyba, ale bez testu to proste budem ďalej tvrdiť. Zárubňa, Ty pičo, dobré. vyvalené dvere boli, všetky poličky v chladničke totálne hnusné, zničené, doškriabané, toto nechápem, ako sa toto môže niekomu podariť. Šuflík jeden zlomený, toto bolo odo mňa, to o tom vedeli. Tento ďalší zlomený, takto umytá. Ty vole, prostě, ale víš co, ten, kdo tam bydlel, ten musel prostě všechno odevírat jak Kratos. I když prostě hraješ 2018 God of War a všechno otevírá jak Kratos nebo Doomslayer. Takhle odevírám šuplík. Takhle odevírám dveře do koupelny. Jak GTA, chápeš, normálně jako jak GTA postava, když jdeš do fitka za CJ. Tam kurva procházíš celý ten byt. Trúba zatečená. Určitě tam měl cíčka. Johne, to je za prvý rasistický. Za druhý, myslíš si, že Selassie, který se veřejně omlouval za to, že dropoval u GTA 5 jedno enko za druhým, by si tam pustil někoho snědýho. Jako, hochu, já fakt nechci, ty vole, ho tady z čehokoliv osočovat. Když pronajímáš a seš někdo, kdo prostě jako má logicky, jako, hele, jo, kamaráde, jenom říkám. Víš, jak je ten mím? Víš, jak je ten mím? Jak na letišti je ta americký letiště a tam máš takhle, je ten z Griffinových, jak tam je takhle ten pigment kůže a podle toho pouštěj. Kuchynská linka, o nej sa ani nemusíme baviť, lebo tá je tu celá vydutá od vody. To môže ísť celé rovno preč. Upratovalo sa tu každý deň, mimochodom. Umývačka riadu, totálne hotová. Leštidlo a sol vybavené. Vodný kameň úplne všade. Toto nechápem, ako sa toto niekomu môže podať. Mně třeba přijde, že jako to s tou myčkou se může stát i slušným lidem. Takže tam nedáš leštidlo a sol. To budem rád, keď tá umývačka vôbec niečo ešte vyčistí niekedy. Všetky tieto rúčky sú zo spodu lepkavé, hnusné, toto je celé zvlnené. Takto vyzerá byt, v ktorom sa každý deň upratuje.
Toto keď som videl, tak pán, mladý chalan, nie pán, ale chalan, že to je fušerina, to fušersky je urobené, ja s tým pracujem. Všetkým vám chcem len pripomenúť, že my sme tu 2 roky žili a nič z tohto takto nevyzeralo. Nikdy, ani len sa tomu nepriblížilo. Špina, hnus, fuj, odpad. Koberec pod sedačkou zasunutý, aby neboli vidno flaky. Otras úplný. Takisto vankúše sú všetky zaflakavené, proste nechutné. Vankúše sú flakaté, na čo mi bolo povedané, že však to je v poriadku, veď to sa dá vyprať. Zabudli asi, že keď odovzdávajú byt, tak má byť v pôvodnom stave, v akom ho prebrali. Práčka, total odpad. A toto? Špina. Pozri, ono sa rozpadá. Toto nechápem, ako niekto zničí takto Kamaráde, tohle je reálně důvod, proč ty se většina investorů do nemovitostí, co to dává na pronájem, shoduje, že vybavení se ti skoro nikdy nevyplatí. Pokud neděláš Airbnb, čili prostě pro cizince, co to chtějí mít všechno jako vybavený a nemáš to prostě na dvojnásobku běžného nájmu, protože tam děláš testy long term, tak vyloženě skoro všude doporučujou, že když máš investiční 1KK, 2KK, tak udělej kuchyňskou linku a dej tam pračku a dej tam myčku. Teda dej tam pračku a dej tam ledničku. To je celý. Jo, že jako možná ještě třeba, ale jakože to je všechno. Že bez prdele skoro nikde, pokud to není fakt jako Airbnb nebo to není pro nějakou fakt jako vysokou klientelu, se nevyplatí, ty nedostaneš ten vyšší nájem, který by si dostal, ten nájem nezvýšíš o tolik tím, že to celý vybavíš, než kolik to stojí a jaký problémy potenciálně s tím můžou být. A co záchod jasně, tak koupelny musí být, že jo, tak prostě. Ale že máš jako, samozřejmě máš koupelny, ale pak ten byt jako v obývací místnosti, tak udělej akorát kuchyňskou linku a dej třeba ledničku a pračku a konec. A co podlahy? Pičlej, jasně, kamaráde, odeber ty vole stěny, hochu, nechaj spát ve stanu, ty v koko. Že či to dali na miliardu otáčok, alebo čo spravili. Agresívne otváranie. Ukážem vám presne, ako sa to stalo. Takto. Je to i psychologická hra, protože když se nájemník nastěhuje s vlastním nábytkem, tak nemá takovou tendenci se stěhovat hnedka pryč. To je druhá věc, že ano, když si to vybaví hezky sám a líbí se mu to a dáš mu třeba prostě, že jako hele, zdražuje se o inflaci, že jo, má tam všechno už jako svoje, už je zahnízděnej, tak potom jako se mu nechce zase tolik odcházet, jako když je to všechno cizí a prostě jenom si sebereš svůj bagl a jdeš zase jako jinam. To bol otvorený šuflík, takto išli dvere, rovno tam to najebalo a rovno toto sa oddelilo. Dvere na šatníku, každý deň sa tu upratovalo. Tu taktiež asi sa búchalo dverami. Každý deň sa upratovalo. Digestor je jeba. My sme im ho dali vyčistený. Digestor nebol ani raz čistený. To nie je všetko, pretože teraz príde tá najlepšia vec z celej tejto udalosti, ktorá sa stala. Dnes ráno som obdržal telefonát od slečny, ktorá tu bývala s chalanom a s dieťaťom, pretože som im písal teda, že všetky škody budú vyčíslené, bude im zobratá kaucia a ak škody prevršia kauciu, tak to budú uhrádzať. Plus teda, ak sa zistí, že sa fajčilo v tej spálni, tak dostanú pokutu 150 €, ktorú som mal v zmluve. Spravili zo mňa človeka, ktorý vykorisťuje mladú rodinu s dieťaťom, vypočítavého človeka, ktorý toto všetko mal premyslené dopredu. Cože, to by lidi s dítětem nikdy neudělali. Všichni rodiče jsou posvátní. Že oni sa bavili so svojimi nejakými známymi a že toto vôbec nie je, že zničený byt a že to je úplne v poriadku. Že umývačku riadu, že to si máme... Jako takhle. Jedna věc jako je, že tohle je hnus a za půl roku to udělat takhle je jako prostě ty píčo, takhle bych se jako k vlastnímu nikdy nechoval. Mimo teda ten úklid, jako prach tady, no v některých místnostech určitě mám jako slušnej. Co je pravda je, že tohle není jako ani zdaleka jako zničený byt. Prostě jsou situace, kdy pak nemůžeš ty vole nájemníka dostat rok a půl z toho bytu. Řešíš exekuce, řešíš soudce, řešíš policii, řešíš páčení, ty píčo zámků, všechno tohle z toho. Řešíš pak výměnu komplet nábytku, přemalování stěn, zahulený kompletně, jo, že tohle je jako opravitelný a nebude to třeba ani jako 100 táců. Jako všechno funguje, včetně těch jako dveří. Což je na hovno, ale není to jako zdemolovaný, vysídlený byt, no. Vyčistiť a vankúše si máme oprať. No ja som normálne rozčarovaný. Ja som im vyšiel v ústrety, keď neplatil na čas nájom. Vyšiel som im v ústrety tým, som im odpustil polovicu nájmu, keď sem prišli bývať, lebo sa nasťahovali v polke. To nesmíš, kamaráde. Výjimky se dělají pro kamarády a pro rodinu. Všichni ostatní
platí plnou. Mesiaca. Ľudská im pri nasťahovaní pripravila umývacie prostriedky, čokoládu, vonné sviečky, tyčinky. Tie prostriedky tu sú, není z nich minuté takmer nič. Toľko majú odvahy, že ešte zo mňa urobia toho evil hajzla, ktorý ide z mladej rodiny ždímať peniaze. Ja som v nemom úžase, že sa toto stalo. Najviac na svete nenávidím, keď mi niekto bullshituje do očí. Čo mi napísal? Že vraj teda ten depozit, ktorý mám, mi bude určite stačiť na opravy, ktoré tu sú. Tak. Za dobrotu, na žobrotu a hrozne ma to mrzí. Hrozne ma to mrzí, že som bol taký dobrý a taký zhovievavý voči mladým ľuďom a takto sa mi odvďačili. Je mi ich ľúto, pretože takúto manipuláciu, že keď oni medzi sebou takto sa rozprávajú, brutál. No, tak jako, ale já si myslím, že to je zkušenost, která čeká každýho pronajímatele. Jedno jestli mladýho, jedno jestli starýho. Fajčářský dým se může nachytat na stěny, dá se na to spravit test. Myslím, že ho mají v DMku nebo v lékárně. Je to stěrový test na nikotín. Že sú storíčka, ako kde je bonus, respektíve niečo v doplnení. Celému, čo sa udialo, pretože veľa majiteľov bytov písalo aj správy, aj do komentárov, že však to je v pohode ešte, ja som to mal oveľa. Čau, ChatGPT. Mám investiční byt v Bratislave. Jo, já vím, neptej se. Každopádně, nájemníci teďko po půl roce, tak hele, velká bída. Tvrdí mi, že tam nekouřili, ale hulili tam. Fakt tam hulili, je to prostě cejtit, vole, ty cigarety. Voflákaný dveře, rozumíš, úplně zachcaná, promočená kuchyňská linka, vomlácený prostě parapet, vomlácený dlaždičky při vstupu jakoby na balkón a tohleto a teď jako tady urvaný madlo, jo, vomlácená prostě pračka a chápeš, že normálně ty zmrdi mi ještě tvrdili, že prej to je v poho, že takhle z toho nechává, že to je úplně v pohodě zabydlený, jo, a že jenom z kauce, která byla 20 000 kč, mám jako všechno tohle poplatit, kuketi, že se vymlouvali, že jako ještě vykořisťují rodinu. Co bys jim řekl? Co bys jim řekl takovým lidem? Co bys jim řekl? A nekorektně, pust se do toho! Rozumím si nasranej. Co bych jim neřekl? Vy jste zmrdi, zničili jste mi byt, já zničím vás. Protože to snižuje tvoji pozici, zvyšuje konflikt a může se ti vrátit právně. Okay. Co bych jim řekl? Tvrdá verze. Byť jsem převzal a škody jsou zdokumentované. Kouření bylo ve smlouvě zakázané. Poškození vybavení a vlhkost na lince jsou nad rámec běžného opotřebení. Kauce bude použita na opravy. Pokud náklady přesáhnou kauci, budu to po vás vymáhat. Největší chyba, co teď můžeš udělat, je vyhrožovat bez podkladů. Teď trošku bez cukru, on to řekl. Horšie a hen také a také. Ja osobne si myslím, že by sme sa mohli zhodnúť na tom, že akékoľvek zničenie cudzieho majetku je proste zlé a nemalo by nastať v akejkoľvek miere. A teda asi by sme si nemali porovnávať, kto mal viac zničený byt. Žiaden byt by nemal ostať zničený. A taktiež si myslím, že by jednoducho tí majiteľia bytov mali o tom hovoriť, mali by to zdieľať, mali by ukazovať, lebo jedine tak tí nájomníci sa možno aspoň trošku uvedomia a dajú si pozor na cudzie veci vlastne. Ale možno sa mýlim, možno to je proste bežná prax. Příběh o tom, jak nájemníci zničili komplet nový byt. Vás vedia, možno nie, ale máme v Bratislave byt, ktorý sme dali do prenájmu. Nielen, že nám nájomníci neplatili, ale po pol roku nám komplet nový byt po rekonštrukcii, kompletnej rekonštrukcii, zničili takto. Dajte mi vedieť, že či je toto za vás v pohode, že či takto ľudia bežne žijú s malým dieťaťom v takejto špine a bordeli, že či je v pohode, že nás ich príbuzní kontaktujú s tým, aby sme si skontrolovali byt. Masaker. Takto nahnevaní sme, neviem, či niekedy boli. A potom všetkom ešte nájomník mal tú drzosť rozprávať o tom, ako ten byt bol nekvalitne spravený, ako všetko je náhoda a... No, jistě, byla to náhoda, jenom se to tak přehodilo, že jo? Masaker, pozerajte na to. Rozbité umývadlo,
O špine a bordeli sa tu akože ani nemusíme baviť. Všetko je tu zafrkané, zatečené. Lifehack, nesmíš pronajímat lidem s dítětem. No ani se zvířatama a podobně, ale to už dělají Pražáci. To už dělají všichni prostě pražský pronajímatele. Proste to akože tvrdili nám, že oni každý jeden deň upratovali, tak takto vyzerá zástena, ktorá sa každý jeden deň umýva. Čet, jak často uklízíte svůj byt? Jak to tak uděláš? Tí, čo ma poznáte, viete, že moje hygienické a upratovacie štandardy sú úplne na inej úrovni a ja dokážem akceptovať to, že niekto to má inak, ale rozbité dvere sú už podľa mňa... Dvakrát ročně, ty prasáku zasranej! K čemu se přetahuješ, ty vole, stačí jednou, ježišmarja. Mimo hygienického štandardu. Tu máme zafarbené dvere. Tu boli rozbité celé toto. Ono to úplne nevidno, ale je to proste zagipsované. Vidíte, aké to je krivé. To boli nové dvere, hej. Popadli naše dvere v spálni. Bez prdele, když bys ještě tohle kování, kdybys to takhle celý prohnul o 5 cm dopředu, tak to budou moje dveře tady do studia. Když jsem si je před půl rokem zabouchnul a zamknul omylem zevnitř a nešli otevřít, protože ty vole, jak se mi to vlastně stalo, kurva, já jsem to jo, oni už byli vymlácený a já jsem je zabuchal, takže jsem chytnul klíč a za ten klíč jsem zatáhnul, dokud to necvaklo. Jenže průser bylo, že to cvaklo a tím klíčem to najednou nešlo otevřít, jak jsem měl rozjebaný už to kování. A já jsem se nemohl dostat ven. A už jsem měl puštěný stream, už jsem měl puštěný intro, jsem to tady říkal. Já jsem vyrazil ty dveře ramenem. Já jsem vyrazil ty dveře, přišel Radovan, tohle urvaný, tohle dřevo a tady prostě celý to úplně tam jsi viděl, jak tam je o 5 centiáků vyrvaný prostě dopředu, aby ti prošly ti dveře, prostě komplet. I zamčený. Radovan přišel a ty jsi fakt totální kokot a já říkám, a co jsem měl dělat? Bylo 8:30 večer, ty vole, už jsem se tady zavřel, koukej to, musíme to předělat. A když říkám musíme, tak myslím, ty to musíš předělat. Viděl jsem to story. Jo, já jsem to dával na story. No, tak to někdo zvládnul běžným používáním. Že ich vykopával, alebo ja neviem, čo s nimi robil a musíme vymeniť celú zárubňu. Takisto táto časť bola sadrovaná, ja neviem, či tam urobil dieru, alebo čo. O totálne špinavých a zasratých oknách sa ani Podle mě tam bydlel jakoby Miskiv a každý den měla jeho holka větší top dono. Musíme baviť, lebo takú špinu som už dávno nevidela, čo je tu. Riadu, ktorú totálne zničili. Ani raz, keď ju zapneme, ani raz tam nedoplnili nič, čo do umývačky má ísť. A takisto ani raz ju nečistili. Já si myslím, že oni prostě nevěděli, že se vůbec něco takového do myčky dává. Víš, že třeba to byli lidi, co nachčijou do umyvadla a v tom myjou pak nádobí. Jako chápeš mě? Frajerka nadělá, poslal bych jí na místo, kde bydlel po tobě opat. Prosím, jenom ne to prostěradlo. Prosím, cokoliv, jenom ne to prostěradlo v Ústí. Dokonca takto nám nechali pekne riad. Celá je zničená, zašpinená, otras a takto nám krásne zničili kuchynskú linku. Celé je to tu špinavé, doškrkané. Vôbec sa nemusíme akože baviť. To je taký humáč, že sa mi z toho chce vracať. Tento koberec bol pekne vysunutý tuná a predpokladám, že keď ho dáme na miesto, tak bude celý zasratý, tak ako... Já už nechci mít investiční byt. Ne, počkej, chci, ale já to udělám tak, jak to doporučovali v každém investičním podcastu, nemovitostním. Bude byt a bude úplně prázdnej, neudělám tam ani kuchyň. Dám tam takhle jeden malej stoleček CK za 500 korun a na něj dám plynový spor. Dám tam takovou tu plynovou bombu, na který na vršku si dáš pánvičku někde v přírodě, nebo ešus, ty vole. Sú tu na tieto škvrny a rovnako ako sú všetky vankúše niečím proste... Představ, že tam máš cizí lidi a najdeš prostě nastříkáno všude. Ne, reálně, vem si, ona neukazuje to, že Selassie zaběhl pro ultrafialový světlo. A takhle prostě s tím ultrafialovým světlem. Co tady, sakra, ty vole, dělal ten fotr u fotbalu, než přišla žena s dítětem? Špinavé. A toto je totálny highlight, teda, keď sa nás snažil presvedčiť, že toto je fušerina.
A že takto vyzerá, keď sa niekde každý deň upratuje, prosím pekne, hej? Toto sú steny a podlaha bytu, kde sa každý deň upratuje. V médiách napsal, čau, to se mi stalo s mladou jednou. Udělal jsem se na gauč a zapomněl jsem to uklidit a našla to máma. Řekl jsem jí, že je to jogurt. Hochu, dobrá story, no. Dobrá story. Ještě by to mělo by být ještě záznam před a potom. Jako jo, kdyby ten byt byl na videu jako před, tak to ještě máš brutálnější to srovnání. Tak to nepadá jako prostě tak hrozně. Jo, ale to... S dverami sa tu očividne trieskalo na pravidelnej báze. Celá podlaha v kuchyni je vydutá, celá sa prehýba. Šuflíky sú úplne vyduté, zrámované. O chladničke sa vôbec nemusíme baviť, ani o tom, že každý jeden šuflík v chladničke aj v mrazničke je rozbitý. Jak to ale uděláš, víš, jak systematicky. Každý jeden šuplík vezmeš tak, aby ho urval. Každý jeden. Víš, to je, kdyby si měl objektiv, že musíš dělat 100% a farmíš achievementy. Ja nerozumiem tomu, ako niekto takto dokáže zničiť chladničku po pol roku, keď my sme tu žili 2 roky a nič z toho tu proste nebolo. Hovoriac o tom, že v celom byte smrdia cigarety. Takže takto sme si zavarili krásne. Ani vám nebudem všetko ukazovať. Každá jedna stena je doškrkaná, doškriabaná, popísaná, proste všetko je tu rozbité, špinavé, fakt akože všade všetko je ochytané. No podľa mňa my sme ešte ani na všetko neprišli, ale tu sa neupratovalo ani raz za pol roka. Na to dám krk, lebo čistiace prostriedky, ktoré som im tu nechala. Prosím, Vojto, tady je jen vidět úroveň nás Slováků, že stavíme nekvalitní byty a žijeme tu jak opice. Ne, já si myslím, že ten byt byl moc hezký a kvalitní, to s tím nemá nic společného, podle mě. Třeba to je Superman, nemůže si pomoct s tou sílou. Ne, podle mě se tam ubytovali Kalenovi z Twilightu ve finálním filmu, kdy Bella už má ty upírský schopnosti a musí si na ně zvyknout, víš? A ona teď prostě nezná tu svoji sílu a rychlost, tak rve ty šuplíky jeden za druhým, než se to naučí, zatímco za ní stojí Edward a říká v klidu, baby girl. Akože, ako darček od nás, nic mi dává smysl. Tak nie sú použité. A nehovoriac o tom, že my ako dobrí prenajímači... Jako sorry, ale to je prostě, kdyby si k narozeninám dal šampon prostě Asmongoldový, chápeš mě? Prostě tak Asmon. Yeah, thank you. Lidí do koše. Sme im tu nechali darček, sme im tu nechali vonné sviečky, sme im tu nechali proste vône, čokolády, čistiace a tak ďalej a tak ďalej. A toto je vlastne vďaka za to, že nám byt zničili, neplatili na čas a ešte keď sme ich akože odstraňovali z bytu, tak mali kopec rečí a výhovoriek, že všetko je zlé, oni za nič nemôžu, bla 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 a ešte oni nechceli, aby my sme ich podviedli na energiách. To máme za to, že sme im nechali... Kamaráde, normálně, hochu. Kokot soused, ty vole, co je pod bratrem a známe ho tam ty vole celý život. Tak teďko, jak bratr je v tom mým bytě, sám a platí tam jako prostě nájem jako symbolický mě, tak normálně soused, ty vole, si normálně vyžádal a že prostě chce jako oficiální info, jestli tam neubytovává můj bratr na černo Ukrajince. Nedělám si prdel. Já říkám, ty vole, ten už fakt neví hochu, do čeho by ty vole se montoval. Normálně prostě borec má mindrák jak svině, ty vole, 20 let tam buzeruje všechny ty vole ve SVJčku. Jo, chápeš, nikdo nesnášej, furt nějaký skurvený hemzy, furt něco ty pičo. A on prostě oficiální prošetření, jestli můj bratr ty vole nemá ve svým 3KKčku, no má ubytovaný Ukrajince. Krásny, čistý, voňavý, nový byt. Chápete? No, to je blbý, no. To je nepříjemná zkušenost. Ne, není, teď tady hraje spousta lidí něco jiného, počkej. Jak je tam? I would do as many as possible, but I can only do 30 right Ne, počkej. Budeme mluvit o pracích a budeme mluvit Ne, o počkej. Dobrý, tak, Olda je tady, chill. Come on, Olda je tady, chill. Not really.
Tohle je tady chill a... Oddělení, people team, Teď tady oddělení, tak není jenom pomáhá svým RPčko, ty vole, teď tady jsou jiný věci. Hunter je skamer dnes 2 €, ale tak